Vynikající dánský architekt a urbanista Jan Gehl vždycky říká, veřejný prostor je prostor, kam máte chuť přijít, kde chcete trávit svůj čas. Není to prostor, přes který pouze procházíte, transitní prostor z bodu A do bodu B, z práce do bydlení, z bydlení do školy a zpátky. Není to tedy pouze ta utilitární věc, kde prostě, kterou nutně potřebujete. Je to věc, která má takový kvality, takový parametry, že tam chcete být a dobrovolně se rozhodnete, tam půjdu, tam se zastavím, tam si odpočinu, tam strávím svůj čas, tam si přečtu knížku, tam opravdu budu rád. Říká, tohle je veřejný prostor. To ostatní není veřejný prostor, ale zbytkový prostor.